Bohuslavicích uspořádali zahrádkáři milou sešlost pro děti i dospělé. Konečně po 3 letech tady máme zahrádkářskou slavnost a jsme rádi z velké účasti. Chutí jistě přišli do dálky vonící dobroty. Je tady všechno, co každý člověk potřebuje, pivo, nealko, dobré jídlo. Takže máme tady utopence, máme tady stripsy, máme tady uzené žebra, máme tady zelňačku, polévku. Na přítomné čekaly i oblíbené výherní atrakce. 96! Příznivci tohoto spolku si akci nenechali ujít a se svými rodinami jej přišli podpořit. Účast je výborná na to, že v okolních obcích je spoustu akcí, pivní slavnosti jsou vedle v kuchelné, pivní slavnosti jsou v haji, takže jsme rádi za účast, super. Z Bohuslavic, Rada Nadoležilová.